Mistrovství světa 2022 už je prakticky za rohem. A určitě už se těšíš, až si sedneš k televizi a budeš se dívat na jeden z největších turnajů na světě. Až do té chvíle, než si uvědomíš, že to je pro některé fotbalisty jejich úplně poslední World Cup. Které legendy nás brzy opustí a další mistrovství světa už hrát nebudou. Jako úplně první hráč, který bude pravděpodobně nastupovat úplně naposledy za Francii, je Karim Benzema. Karim měl extrémně úspěšný rok. Nejdříve to začalo jeho výbornými výkony a góly. Poté se nádherně ukázal v zápasech v Champions League, kde dal například hat-trick nejdřív v osmifinále proti Paris Saint-Germain. Následně ve čtvrtfinále narazili na Chelsea, kde dal znovu nádherný hat-trick. A právě i jeho luxusní výkony zapříčinili výhru Realu Madrid v celé lize mistrů. Nakonec o chvíli později ještě zvedal s Realem Madrid titul La Ligy. A aby to pro Karima nebylo málo, tak podle mě právoplatně vyhrál pár dnů zpátky trofej Ballon d'Or, která z něj udělala nejlepšího fotbalistu za tento rok. Chválně jsem zvědavý, jestli dokáže své výkony uplatit i na mistrovství světa a vyhrát ho tak úplně poprvé. Ano, Karim mistrovství světa ještě nikdy v životě nevyhrál, i přesto, že Francie v roce 2018 vyhrála celé mistrovství světa. Karim totiž na mistrovství světa v roce 2018 nenastoupil. Měl od roku 2015 problémy se soudy, možná to víte, ale byl zažalovaný jako spolupachatel při vydírání spoluhráče a to se táhlo až do roku 2021. A to se samozřejmě francouzské fotbalové federaci nelíbilo a tak se dostal na hřiště za Francii až v roce 2021 a to na Euro 2020. Takže tento rok se konečně dostane na hřiště s Francií na World Cupu a třeba ho i tento rok vyhraje. Taky to bude pravděpodobně jeho poslední šance, protože už má 34 let. Další fotbalista je Neymar junior. Ano, asi si říkáš, co to je za kravinu. Neymar má přece 30 let a tak má ještě pár roků před sebou. Jenomže opak je pravdou. Už minulý rok se v nějakém rozhovoru zmínil, že to bude pravděpodobně jeho poslední mistrovství světa. A poté to ještě párkrát v rozhovorech zopakoval a tím tak ujistil prakticky celý svět o tom, že to asi bude vážně jeho poslední mistrovství světa. Ale ptáš se proč? Neymar sám řekl, že už prostě nemá sílu se vypořádat s tlakem z fotbalu. Přece jenom fotbalisti musí přetrpět obrovský psychický nátlak z okolí, jak na hřišti, tak mimo něj. A co teprve právě Neymar, který byl jednu dobu vyhlášen jako třetí nejlepší hráč na světě hnedka po Lionelu Messimu a Cristiano Ronaldovi, s největším potenciálem se stát nejlepším fotbalistou na světě. Po těchto prohlášení šel taky Neymar do Paris Saint-Germain, aby se zbavil stínu Messiho a chvíli se mu taky dařilo. Ale pak měl několik hnusných zranění, kterému psychický nátlak, který se vytvořil okolo jeho jména, ještě zhoršil. A tak se ani nemůžeme divit, že chce, aby mistrovství světa v Kataru bylo jeho úplně poslední mistrovství světa. Ale je dost taky možné, že nemluvil jenom o mezinárodním fotbale, ale mluvil i o celém fotbale, takže brzy skončí jeho kariéru. Ale to asi brzo uvidíme. Třetí fotbalista na listě má už 34 let a pravděpodobně to pro něj bude taky poslední mistrovství světa. Schválně zatím nebudu říkat jméno tohoto fotbalisty, ale pokud to jméno uhádneš, tak ho určitě napiš do komentářů. A jedná se o fotbalistu, který mohl být v posledních letech prohlášený za nejlepšího hráče na světě a to právě trofejí Ballon d'Or. Ale místo toho se tento i minulý rok musel spokojit s Miller trofejí a taky s trofejí Golden Boot, které z něj oficiálně udělali nejlepšího střelce v Evropě. Tento fotbalista hrál dlouhé roky v německé Bundeslize, ale letos se rozhodl a přestoupil do španělské La Ligy. A podle těchto informací už víš, jaký to je fotbalista? Napiš jeho jméno do komentářů a já už teď můžu prozradit, že tento fotbalista, který v roce 2020 nevyhrál Ballon d'Or, protože byl zrušený, a v roce 2021 ho taky nevyhrál, protože mu ho vyfoukl Lionel Messi, se jmenuje Robert Lewandowski. Leva letos přestoupil z Bayernu do Barcelony a většina lidí si myslela, že tam neuspěje, přece jenom byl strašně dlouhou dobu v Bayernu. A on ukázal, že na to prostě má a má 17 gólů v 16 zápasech. Lewandowski nastoupí za Polsko pravděpodobně naposledy v letošní mistrovství světa. V roce 2018 Polsko nepostoupilo ze skupinové fáze na mistrovství světa, ale málo kdo ví, že to bylo Lewandowského teprve první mistrovství světa a letošní v Kataru je teprve jeho druhé mistrovství světa. V roce 2010 a taky v roce 2014 se Polsko totiž nekvalifikovalo a v roce 2006, kdy se kvalifikovali, tak tam Lewandowski ještě nehrál. I tak se ale stal nejlepším střelcem v historii Polska. Ze stejné skupiny na mistrovství světa, jako je Polsko, tak hraje i Argentina a tam hraje jeden fotbalista, který si zaslouží, abych o něm mluvil. A ne, není to Messi, teda zatím to není Messi. Jedná se o jeho spoluhráče Angela Di Mariu. Fotbalistu, který předtím hrál za Paris Saint-Germain, ale letos přestoupil do Juventusu. Bohužel se ale zranil a tak to vypadalo, že si ani svoje poslední mistrovství světa nezahraje. Ale nakonec to teda vypadá, že se vyléčí dřív ze zranění, než měl. A tak letos nastoupí za Argentinu na mistrovství světa. A taky to bude jeho poslední World Cup, protože už má 34 let. Když už jsem tady zmínil spoluhráče Messiho, tak bych mohl zmínit i spoluhráče Ronalda a to je právě Pepe. Asi hodně lidí neví, že Pepe byl narozený v Brazílii ve městě Maceió, nevím úplně přesně, jak se to vyslovuje, a tak úplně jednoduše mohl hrát za Brazílii třeba s Neymarem. V 18 letech se ale přestěhoval do Portugalska a začal hrát za tým na Madeiře a poté přestoupil do klubu FC Porto, kde se taky nedávno vrátil. V roce 2007 tak přijal portugalské občanství a na Euro 2008 už nastoupil a hrál jeho první zápasy. A i díky tomuto rozhodnutí vyhrálo Portugalsko Euro 2016 a Pepe tam byl taky klíčovým hráčem. Bohužel i tento příběh musí jednou skončit, ale my máme to štěstí,
že ho uvidíme hrát jeho poslední World Cup, jeho poslední mistrovství světa spolu i s Ronaldem na letošní mistrovství světa v Kataru. Pepe má totiž 39 let a i díky tomu bych si tipnul, že po tomto mistrovství světa skončí jeho aktivní kariéru. Eden Hazard. To je jméno fotbalisty, který si pravděpodobně zkazil svoji kariéru přestupem do Realu Madrid a jeho pravděpodobně čeká stejný osud jako ostatní fotbalisty, a to, že mistrovství světa v Kataru bude jeho úplně poslední mistrovství světa. V rozhovoru už se zmínil, že neví, jestli jeho tělo dokáže vydržet další 4 roky. Přece jenom měl v posledních letech docela dost zranění a tomu taky pokazilo kariéru v Realu Madrid. A tak u Edena uvidíme asi v budoucnu, jestli bude aktivně hrát a nebo ne. Další na seznamu je výherce zlatého míče z roku 2018. Luka Modrič už právě v roce 2018 málem vyhrál mistrovství světa, když se dostali do finále, a s Chorvatskem se tak utkal ve finále proti Francii. Bohužel pro ně, ale Francie vyhrála. A tak se Luka Modrič může ještě naposledy pokusit vyhrát s Chorvatskem trofej mistrů světa. Přece jenom má 37 let a i přesto, že v Realu Madrid podává stále luxusní výkony, tak to pro něj pravděpodobně bude vážně poslední mistrovství světa. Jediný brankář v tomto videu bude Manuel Neuer. Neuer od roku 2011 chytá za Bayern Mnichov a od roku 2009 chytá za německou reprezentaci, kde taky odehrál neskutečných 310 zápasů. V roce Neuer má 36 let a letos je to tím pádem pravděpodobně jeho poslední World Cup, ale zase na druhou stranu, u golmanů se teda strašně těžce určit, protože podívejte se třeba na Buffona. Ten chytal extrémně dlouho a vlastně furt ještě chytá v Parmě jako profesionál a to má 44 let. Jako úplně poslední si nechávám dvě legendy dohromady. Jedná se o nikoho jiného jak o Lionela Messiho a Cristiana Ronalda. Tito dva mají snad každou trofej, kterou může fotbalista mít. I mezinárodně, i klubově a některé dokonce vícekrát. Jako třeba Ronaldo, který vyhrál 5x Ligu mistrů, nebo Messi, který vyhrál 10x La Ligu. Ale jedna poslední trofej těmto fotbalistům prostě chybí. A to je právě trofej mistrů světa. Oba dva si prostě chcou dokázat, že jsou nejlepší v historii celého fotbalu. A pokud to jeden z nich dokáže, tak jednoznačně přečí toho druhého. Oba na to totiž měli stejný čas. Měli debut na mistrovství světa ve stejném roce, a to v roce 2006, kdy hráli v Německu. A Messi se už v roce 2014 dostal do finále mistrovství světa, kde ale bohužel prohráli proti nadupanému Německu. A Ronaldo vyhrál akorát Euro v roce 2016, ale do finále mistrovství světa se ještě nikdy nedostal. Pro Lionela Messiho a Cristiana Ronalda tak bude mistrovství světa v roce 2022 v Kataru absolutně poslední. Messi má totiž 35 roků a Ronaldo to má ještě horší, ten má 37 roků. A znamená to tedy, že oba mají absolutně poslední šanci vyhrát tuto trofej. Skupiny jsou ale nastaveny tak, že by dokonce Argentina, pokud by samozřejmě všechno vyhrála, a Portugalsko, pokud by samozřejmě všechno vyhráli, tak by se utkali spolu ve finále. A tak by to znamenalo ultimátní zápas Messiho proti Ronaldovi. Řekl bych, že tento zápas by absolutně zbořil celou fotbalovou scénu a celý internet. V této chvíli se můžeš podívat na zemi, která si málem koupila celé mistrovství světa, a to právě tady, a nebo taky doporučené video od YouTube, a u dalšího videa mějte se krásně. Čus.